co, jdeme v losování? Tak začneme o pořadí a přijde první nuník. Dva. Ne, první pořadí, padni. 5. Jo, prostě tak bude domluven. 3. Třetí, no. LCT Mimoni. To je výdra. Mimo Bystru, byt 7. Jsme na lovném místě číslo 4 a jdeme předat cenu za kapra lisce. Gratulujem. Tak, tu máš ještě rybičku. Tak, gratuluju taky, nemáš ruku. Tak, jen tak dál, ať se daří. Další cena bude vypsaná záhy. Ať se daří. Petr zdar. Takže mi dovolte, aby jsem shrnul a ukončil tady tyto dětské závody Ludger Kart týmu 42 hodin. Napřed bych chtěl poděkovat všem sponzorům, a to firmám DR Bytes, Aminopelety.cz, Bully Kart Team, Vladimír Coufal, Martin Štěpánek, Martin Budaj, Zdeno
Pavel Kuček, Roman Veselý, Petr Míčka, Marek Bartusek a Romana Bartusková a Ludger Karpy Mimoní. Jestli jsme na někoho zapomněli, tak se omlouváme. Jo? Nyní už mi dovolte, abych přistoupil k jednotlivým individuálním cenám. Napřed si ale řekneme ještě pár statistik. Celkem bylo uloveno 34 bodovaných ryb o celkové váze 249,58 kg s váhovým průměrem 7,34 kg na rybu. Bodované ryby byly chyceni amuři, jeseteři a kapři. Takže první individuální cena. První kapr 10+ chytil CT Bekos a byl to kapr o hmotnosti 10,61 kg. Pobereš to? Nebo taťka pomůže? Fotky daj. Fotku dáme potom asi, ne? Top ryba závodu Jeseter 8,79 kg, juniorka RSK Svinov. Top kapr závodu, kapr o hmotnosti 14,08 kg, CT Bekos. Na 7. místě se umístili CT bratři rybáři, kteří dostanou cenu útěchy. Tady máte cenu útěchy. Šesté místo CT juniorka RSK Svinov. Jedna ryba, jeseter 7,89 kg. Páté místo. 4 ulovené ryby, celkem 20,17 kg, váhový průměr 5,04 kg na rybu, CT Ludger Karpy Mimoní. Čtvrté místo. 2 bodované ryby, průměr 10,7 kg na rybu, celková hmotnost 21,39 kg, CT Gulikarp Team. Bronzová příčka. 5 ulovených bodovaných ryb, 7,15 kg, váhový průměr celkem 35,77 kg, CT Ňuník. Druhé místo, 5 bodovaných ryb s váhovým průměrem 7,28 kg, celková hmotnost 36,41 kg, CT Tocho Fishing.
Gratulujeme. Máte pohárky. První místo. 5 ulovených ryb, váhový průměr 11,45 kg, celková hmotnost 57,26 kg, CT Bekos. Díky. Na závěr bych chtěl všem závodníkům a závodnicím poděkovat za perfektní rybolov, fair play, chovali jste se všichni úplně skvěle, díky moc. Na závěr udělám takovou společnou fotku samozřejmě. Vítězové, druhé, no všichni, kdo měli poháry od prvního po třetí místa, můžou i individuálně ještě se vyfotit. Ještě jednou vám všem děkuju, přejeme vám šťastnou cestu domů a určitě budete vítáni při nějaké další naší akci, kterou budeme pořádat jako Luger Cup Team mimo ní, nebo kdekoliv u vody se uvidíme na jiných závodech. Díky moc ještě jednou. A děkujeme rodičům samozřejmě. A rodičům.